Potřebné pomůcky pro stavbu dráhy pro první stupeň. Velká florbalová branka. Pokud nemáte k dispozici, můžete použít dvě malé branky, které položíte vedle sebe. Pokud závodník trefí tyč uprostřed, která vznikne spojením branek, pokus se počítá jako platný, tedy bez trestných vteřin. Dále archiv pro zaznamenávání času, který si můžete stáhnout na webu v administraci soutěže, florbalová hokejka a míček, přibližně 16 slalomových kuželů nebo slalomových met, které doporučujeme umístit na začátek každého stanoviště, volejbalový míč, žíněnka, 4 obruče nebo švihadla, lepící páska, která je vhodná pro označování jednotlivých stanovišť pro rychlejší stavbu dráhy, nůžky, pásmo a stopky.